Běhla 29. července 2002, tedy před 14 lety v Manchesteru, Charlotte Moorová. Neskutečná minuta 59,75 setin vteřiny. Z těch, které jsou ve finálovém oktetu, nejrychleji Adriana Čaplová z Polska, 2 minuty 5,99 setin vteřiny. Před ní jsou tři závodnice, Zenonová z Itálie 2.01.91, Adlandová Norsko 2.04.76 a Siňová z Velké Británie 2.05.48, ale ta nebyla nominována, protože tam jsou jiné dvě Britky. Ty tři závodnice podle tabulek nejlepší v Evropě na startu nejsou, ale máme tady Čaplovou, máme tady Bartovou a máme tady další britskou závodnici Bofiovou. To jsou favoritky. Dráhy 4, 5 a 6. Jenomže po téhle první zatáčce to samozřejmě seběhne a telefonát s Pavlem Beranem nám taky pomohl vysvětlit, proč že vlastně jsou v záběry vždycky jenom závodníci a závodnice. Jestliže nikdo další na stadion nesmí, tak ani jiné divácké tváře kamery nemohou snímat. Tady je Anna Bartová vlevo a vpravo Alina Schönherová, německá závodnice. A tady je slovenská naděje. Slovenská reprezentantka Gabriela Gajanová s veledlouhým ohonem, podle které jist na dno poznáme. Sivan Urbachová reprezentuje Izrael. Začaly šesté pokusy kladivářek. Sajanová z Turecka 59-96, Tančiová z Rumunska 60-37. Nic se v pořadí zatím nemění a doufujeme, že to vydrží. No i když by to mohlo být i lepší samozřejmě. Finále osmistovky připraveno. Urbachová Izrael, Gajanová Slovensko, Schönherová Německo, Bartová Velká Británie, Severní Irsko, Čaplová Polsko, Bofiová Velká Británie, Severní Irsko, Merková Dánsko, Georgiová Bulharsko. Evidentně se nevybíhá nijak rychle. Slovenská reprezentantka Gabriela Gajanová zaujala vyčkávací osmou pozici. Tady právě vidíte, jak je odlišena tím veledlouhým ohonem, který sahá až po pás. Na vedoucí pozici Anna Bartová, po jejím boku Liliana Georgievová z Bulharska a běží se pomalu. Běží se hodně, hodně pomalu. Teď to tam zkouší rozbíhat druhá Britka, Izabela Bofiová. Už je minuta od startu, takže to bude nějakých 67 vteřin na první 400, 65-93, teď jsem to tam viděl na té tabuli. Na vedoucí pozici Anna Bartová, druhá je reprezentanta Dánska Merková. Izabela Bofiová útočí teď zezadu také, ale 200 metrů do cíle Anna Bartová. Anna Bartová na první pozici, na druhé místo se posouvá Izabela Bofiová. Dvě Britky na první dvou místech, Bofiová nebo Bartová. Slovenská reprezentantka tam z 8. místa začíná zatahovat a polepšuje si tu pozici. Tak, jde dopředu Bofiová, Bartová drží druhé místo. Izabela Bofiová se stane dorosteneckou mistryní Evropy, Bartová druhá. A kdože bude na třetí pozici? No to je slovenská medaile. Gabriela Gajanová podle mého soudu doběhla na třetím místě. Gajanová se raduje z medaile pro Slovensko. Tak to gratulujeme, velikánský výsledek. No a Dajanová má bronz pro Slovensko a nám se změnilo pozadí. Ne, nebudu předbíhat.
Tak ještě jednou, zlato pro Bofiovou, Izabela Bofiová zlata a Gajanová skvěle zasportovala a získala bronzovou medaili pro slovenskou atletiku. Takže budeme zapisovat úspěšné čárečky. Nebylo to rozběhnuto žádným velkým kaloupem, to víme. Ale nakonec ten výsledek je takový, že Izabela Bofiová 13. dubna oslavila 16. narozeniny. Zlatá medaile. Anna Bartová je teprve 15letá, tady máme vítěznou Izabelu Bofiovou, copatou Britku. Anna Bartová ta oslaví 16. až 7. prosince. No a Gabriela Gajanová, to je tady je ta nádherná radost Gabriely Gajanové, která se objímá s mistryní Evropy a Izabelou Bofiovou. A takovéhle jsou časy. Gajanová 2:09:43. Těsně za svým osobním maximem, Bartová 2:08:54 a 2:07:19 nová mistryně Evropy, ale veliká gratulace letí na Slovensko, protože tam se opravdu musí teď každý fanoušek atletiky zaradovat, protože tohleto je hodně, hodně nečekaný, ale skvělý výsledek slovenské půlkařky. Bronzová medaile pro Slovensko. Pro Británii to je první zlatá, druhá stříbrná. Slovensko se stává 24. zemí, která má na tomto šampionátu dorostu medaily. Je to bronzová medaile. Takže teď jsme se Slovenskou.